Říčil se já vás vítám u dalšího dílu po stopách duchů. Dnešní díl to budu Vojtem. Expertem na duchy. Expertem na duchy. Je to ještě malý mimi. Sledoval jsem úplně každý pondělí po stopách duchu. Vím, jak to máme udělat. A viděl jsem i jeden pátek skoro o půlnoci, pak jsem se málem podělal strachy. Svědky paranormálních jevů. Takže a tenhle expert Tam nějaký malý dítě prostě nakreslilo obrázek, čarodějce se mě babička ji pochválila, odešla. Teď tam něco slyšeli, vešli tam a prostě tam bylo úplně rozházený všechno. Všechno tam bylo rozházené, i postel. Holčička tam plakala, pak jim řekla, že to nebyla ona. A ona si pak kreslila u dveří, máma vařila, bylo to večer. A uzavřený dveří, oni se ty dveře najednou otevřeli a tu holčičku zcucli. Holka zmizela. Počkej. Takže tenhle expert na duchy nás bude provázet vším. Já jsem moderátor, ale tohle je expert na duchy. Chtěl bych vám říct, budeme reagovat i na vaše hate komentáře minulého videa. Takže, jaký že byl ten hate komentář, pěkná tvorba Oši? No, Ano, byl to pěkná tvorba Oši, ten komentář. Chci ti říct, kamaráde. to není tvorba, to není ani fake. Ticho, to není tvorba, není to fake. Protože kdyby... Je to opravdu toho. Prosím tě, hele, jestli si myslíš, že tímhle hejtem něco změníš, tak seš totálně vedle, protože my máme rádi fanoušky, jako byl tam ten, co napsal. Já to řeknu. Ano. Bude další díl, málem jsem se u toho podělal. Takovýhle komentáře my přijímáme. Tak A lajky a odběry samozřejmě. Na prvním místě. No a to je asi tak všechno, co bych řekl k uvádění a můžeme se vrhnout. Hele, na to místo, u kterého Budeme u toho místa. Ne, ještě tamhle takhle. Prostě po celý týdle zahradí, kromě tam. Taky u těch kozatých soch. To vystřílej. Cenzoret. A jak asi uděláš cenzuru na zvuk, ne? Já nevím, jak se to pípá. Vypneš zvuk, ne? Ní to širme, ne? Takže jdeme první si... Ale půjdeme na jedno místo, ať to můžeme pojmenovat to video. Protože když budeme všude, tak jak to má pojmenovat? Půjdeme prvně semka, tady si můžete prohlédnout dámu. Pojmenujeme tajemná zahrada a můžeme být úplně všude. Hoši, Tak teď jo. se nerozmýšlejte, jak to bude pojmenovaný. To ale fakt nás sleduje. Hoši? Já o tom nepřemýšlím, ale to fakt sleduje. Teď mě to sleduje. Sleduje mě. Ty píčko. Jsi blbej, ty jsi tam nedal moc, a jsem řekl... Slyšel jste ten výkřik? Buď tam letí. Ale kámo, já se pojďme už, pojďme po tu sochu. Já se pod ní strašně bojím a nevím proč. Přesně proto. Dej mi prosím tě kameru. Hele, tak se ukáž znova. Stoupni se. Koukněte si. Čus. Čus. Tohle je náš pár. Tak, počkej. Že tyhle sochy se na nás vlastně dívají. Kompletně mě se taky zdá, že... Když nás nesleduje jedna, sleduje nás druhá. Takže kameraman, vrátím tě se kameru. Děkuju. A teď si dáme jonglerské vystoupení. Ale to točíme duchy. Sakra. Tak hele, já si myslím, tady je to úplně super. Takže Ale to je fakt super místo na točení duchů. A kámo, ještě do ty katakomby a bude to úplně geniální. Jdeme do té jo, katakomby. jdeme do... No, Pojďme. no. Ale oni tam zrovna jdou, pojď. Tak rychle, musíme jim o tom říct. Ale ne ve videu. Tam je učitelka, vole. Já to střihnu. My se jim zatím zeptáme, tak zatím. Takže malý střih tady byl. Už jsme domluvení, že ano, experte Vojto.
Můžeme na to jít, takže koukneme se do prvního komínu. Motor. Tak, Jsi tam viděl? To bylo něco jako velký had, no. ale projelo to Je hrozně tady rychle. paranormální aktivita. To se ztratilo. Ten flusanec tvůj se ztratil, kámo. Ne, ono se to tam vidět uprostřed je takový odražení. Helši, pojďte za mnou. Takže Helši. Máme tady první paranormální aktivitu. Menší děti si prosím vás na to nekoukejte. Pokud tedy chcete. Jdeme se kouknout do druhého. Pokud nechcete dostat od mámy z prda, že jste se podělali. Ono to je nekonečné. To není slyšet. Počkej, šutr. Neboj další. Mám šutr. Ono to dopadlo 4krát. Ten druhý nedopadl, kámo. Zase to stejný zvuk. Chtěli se jděte podívat do katakomb? Ne. Experte, ti sedí, to se nebojíš. Ono to mělo trojitý odraz. Ten velký. Hej, ty kámo. Počkejte, až já to natočím. Podívejte. Kámo. Ty krát. Hej kámo, to Kridomet, ty jsi neprošel stranou. Ty jsi furt v jejich světě. Tak co hoši, kam půjdeme ještě? Joši, to mělo jeden odraz, to mělo být tak 5 odrazů. A kam hoši, kam půjdeme teď? Točit. Máme 7 minut. Kluci, Hele, nestačí to, radši. Musíme přestat teď tenhle správný moment uvidíme se asi u dalšího dílu, který bude nevětší určitě, protože já si z toho teď musím vykonit co Joši. Ne, hele, já to budu komentovat jako minule. Takže Ale já musím být za chvíli doma. Za kolik minut? No nevím, už je 59, tak já nevím. on je 12:59. No, OK, Joši. Myslím, že byste to měli ukončit, takže... No tak asi jo, fakt. Tak čau. Ale hele. a dejte like a odběr hoši. Like, odběr, přivítáváme zase. Už jsem říkal, že přivítáváme ty komentáře, kdy bude další díl, málem A podělal. milí hejtáři, pište nám a my se zasnějeme. Jo, přesně, takže zdar. Tak můžete mít u Hele, našeho ale jedna u dalšího dílu. To jako, možná zase tady zase Krištof nebude, to my se vlastně jenom domlouváme, kdo bude v videu, prostě tak se střídáme, že jo. Takže, hele. Jo, a moc bych vám chtěl poděkovat ještě za tomu, teď nevím, jak